Máme podozření, že vo flaši tejto českej sody nejsou bublinky Spojených štátů amerických ani oných čehounou, ale bublinky slovenské a ti nám pan Klaus zaplatí nejlepšie hneď zajtra. Zcela nový mečiar vymydlí do čista. Praha. Výbor dobré vůle Olgy Havlové pořádá humanitární pomoc pro záchranu Jugoslávie. Vzhledem k tomu, že současná situace zatím neumožňuje mírové řešení, rozhodl se výbor uspořádat sbírku, za níž hodlá obstarat zásilku slepých nábojů pro všechny válčící strany. Válka může klidně pokračovat, říká Olga Havlová, a nikomu se alespoň nic nestane. Jde nám o to, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Zdravím Olgu. V domě kovoprůmyslu se včera konala dražba kravat pana premiéra Klause. Jednu vázanku se šťastně podařilo získat panu Klkovi z Libně, který se na ní v zápětí v nedalekém parku oběsil. V dopise na rozloučenou, který byl nalezen v kapse nešťastníka, stálo: přeji mnoho zdaru radikální ekonomické reformě. Já osobně byl ale již od malička velmi netrpělivý. Váš Klk. A ne dosti na tom. Premiér Klaus dokonce požádal břevnovské benediktiny, aby i oni začali utahovat opasek. Petře, slyšíš nás? V dnešním křesťanském okénku hovoříme s panem Převorem Pytlem. Pane Převore, blíží se čas prázdnin. Bude možné se o tomto čase setkat s Bohem? Pokud ano, kde konkrétně? Jsou to konkrétně lesy, dvory, budovy. Takže i budovy? No to se máme nač těšit. Naši politici jsou velice vytížení lidé. I pan předseda měl dneska na výběr. Jít na ryby, do sauny, anebo do knižního velkoobchodu. Tak pane předsedo, kam dneska? Vítáme vás, pane předsedo, a dovolte mi, abych vám představila našeho pana ředitele. Děkuji vám. Děkuji, jsem šťastný. Vážený pane předsedo, děti si pro vás připravili malý kulturní program. Sami. Honzíku. Milan Uhde. Do bitev půjdem před řadami. Pohlédnu na hrad. V jeho okně zhasly, nesvítí. A večer přilaskavý bdí, jako matka u syna. Ověnčen kvítím první slávy, hospodář tiše usíná. Jak lehá otec ustaraný a pevně stojí jeho lid. Do bitev půjde Gottwald s námi, vzbudí ho těžká vůně lip. Do bitev půjdem před řadami. A nebyl to jen pan Uhde, kdo šel před řadami? Karlův most. Denně se zde valí tisíce a tisíce turistů i rodilých Pražanů. A přece si jen málo kdo všimne malého, jakoby zapomenutého, skromného pomníčku. Paní Červinková sem přichází každý rok v květnu s malým věncem. Bylo jí tehdy v roce 45 26 let. Zeptali jsme se jí, jak to vlastně tehdy bylo. No, jak se to stalo? Tank přijížděl odtud, Pepíček seděl tady, tank se přiblížil, Pepíček chtěl zamávat a už stal.
bylo tak smutný. Promiňte, mohu hovořit se zástupcem pozůstalých? Jakou si budete chtět zahrát? Už jste dostali na Českém pohřbu 4? Karla, císařovna dobré nálady. Kuba. Fidel Castro poslal 3 nafukovací madrace jako dar věrným komunistům. A jak je vlastně naše levice připravena na letní sezónu? Zajímá vás, jak se obléká dnešní komunista? Tak právě proto jsme se s naší kamerou rozjeli za Jirkou Ortmanem, který připravuje novou letní kolekci s otázkou, jaký model bude mít toto léto přednost. Budeme samozřejmě preferovat takový model, který bude levný, bude vycházet vstříc občanům a bude přijatelný z hlediska našeho volebního programu. Ne vše ale je tak laciné jako modely pana Ortmana. Poté, co se nemocnici v Motole podařilo pomocí celonárodní sbírky zakoupit gamma nůž, připravuje se sbírka na gamma vidličku. Sestro, defibrilátor. Konec. Exitus. Prosím tě, můžeš zavolat tomu jejímu synovi a říct mu to. Ty. Jo, to je ten Červinka. A proč? Já to neumím. Já se bojím toho věčného nářku, pláče, vysvětlování, jestli jsme udělali všecko, co bylo v našich silách. Halo? Přeladil jsem na rádio KIS 98 FM, halo? Přeladil jsem na rádio KIS 98 FM, halo? Lom je náš, dává kapky mě i tobě, satanáš. Bolest přejde tě až v hrobě, středověk nekončí a kolaps trvá. Jsme bílí andělé, no a ty budeš tuhá. Lom je náš, vidíš stíny sypých křídel, nevnímáš zbytky otrávených jídel. Středověk neskončil a kolaps trvá. Jsme bílí andělé, no a ty budeš tuhá holka, holka, holka. Ekimono! Krátce ze sportu. Po zápase první Českomoravské fotbalové ligy Jablonec Teplice se domácí cítili poškozeni poté, co proti něm rozhodčí odpískal v poslední minutě pokutový kop.
Ten totiž stanovil konečný výsledek na 0,1. Česká sociální demokracie uspořádala k tomuto problému zvláštní tiskovou konferenci, kde mimo jiné zaznělo: Jsme-li skutečnými demokraty, budeme tento výsledek respektovat a nebudeme o něm dále spekulovat. Takže na závěr všechno dobré? Všechno dobré. Vítáme vás, milí diváci, opět u televizního kursu německého jazyka, ale skute. V dnešní lekci se nám Erna trochu nachladila. A my jí změříme teplotu. Přitom se naučíme německy počítat. Napřed si zopakujeme nějaká slovíčka. Šíkejte si s námi. Der Thermometer. Teploměr. Der Thermometer. Teploměr. Der Grad. Stupeň. Der Grad. Stupeň. Das Fieber. Teplota. Das Fieber. Teplota. Hohe. Vysoká. Hohe. Vysoká. 45. 45. 45. 45. A nyní si řekněme celé věty. Erna hat zu kaltes Bier getrunken. Erna pila moc studené pivo. Es hatte 12 Grad. Mělo 12 stupňů. Erna hat sich erkältet. Erna se nachladila. Sie hat im Zimmer angenehme Temperatur. Má v pokoji příjemnou teplotu. Erna hat Temperatur 37. Erna má teplotu 37 stupňů. Erna hat schon hohe Fieber, 42 Grad. Erna má již vysokou teplotu 42 stupňů. Erna hat schon wirklich hohe Fieber, 45 Grad. Erna má již opravdu vysokou teplotu 45 stupňů. Erna hat jetzt Zimmertemperatur. Erna má nyní pokojovou teplotu. Děkujeme za pozornost, milí diváci. Příští lekce se bude nazývat Co si dáme do mrazáku? Těšíme se na vás při příští lekce němčiny. Ale skute!